Dobrý den, vážení přátelé, chtěl bych vás všechny pozdravit, všechny přátelé sklářského řemesla. Dovolte mi, abych se nejprve na začátek v krátkosti představil. Ve skle už se pohybuju od 15 let, kdy jsem nastoupil do sklářského učiliště v Chlumu Třeboně, kde jsem se naučil dělat nápojové sklo. Potom po vyučení v Chlumu Třeboně jsem nastoupil do sklářské školy v Železném Brodě, kde jsem absolvoval 67 až 71 pod vedením pana profesora Ježka a pana profesora Buriana a do roku 71. A tam jsem se naučil vlastně chápat zákonitosti žhavé hmoty a začal jsem dělat vázy, popelníky, tvarovat přímo sklo, přímo u pece. Já teda jenom jednu a druhou. Vezmeme si ten bílej rubín, ale jenom takhle maličko, aby to bylo jenom jako tak to jádro, aby bylo prostě proto, úplně prostě jako sebou. Thank you.
Od roku 1991 jsem si zbudoval ve Žďáře nad Sázavou svůj vlastní studio a ateliér. Já tomu říkám sklásk nebo brusická dílna, kde jsem měl základní vybavení a začal jsem tam brousit sklo a dělat tavenou plastiku. První výstava ve Spojených státech byla přímo v New Yorku ve spolupráci s galerií Heller a to bylo v roce 96-97.
od roku 2000 spolupracuji s galerií Habitat a je to už 23 let, co společně vystavujeme na všech mezinárodních akcích a spolupracujeme na prezentaci mého skla. Chci říct, že jsme krásně spolu zestárli a 50 let se pohybuju ve skle, 123 let s touto galerií. Nesmírně si této práce vážím. Za tu dobu jsem pochopil, že sklo je nádherný materiál, který si zaslouží vaši pozornost a odráží nám energii, kterou do toho skla dáváme, jak při té výrobě, nebo při té práci, vlastní energii, takže to sklo tuto energii vyzařuje a rozdává radost vám všem. Děkuji za pozornost.